Slečny v krásných večerních robách a vedle nich mladí muži ve slušivých oblecích. Tak přesně tak to vypadalo v pátek 30. listopadu v místním společenském sále. Závěrečným plesem tady vyvrcholil letošní kurz tance a společenského chování. Slavnostní večer otevřeli kurzisté společným předtančením, ze kterého byla i naše ukázka. Ani v dalším programu samozřejmě nechybělo nic z toho, co k takové události patří. Potom se podíváme na to, co se vlastně slečny a pánové naučili v průběhu celého tanečního kurzu. Nebude chybět ani přetančení nebo vystoupení hostů a nebude chybět předávání dárků a podobně. Do tanečních se letos přihlásilo na 80 zájemců, což je poměrně vysoký počet. V jednom směru byl ale letošní kurz zcela ojedinělý. Co bylo úplně unikátní, že bylo více chlapců než děvčat. Ono se nám to teda potom srovnalo, ale na začátku bylo více chlapců, to se nestalo už leta letoucí, pamatuju si to naposledy možná tak před 20 lety. Úvodní lekci absolvovali taneční páry už v polovině září. Poté se scházeli pravidelně každou středu, kromě běžných byly připraveny i dvě lekce prodloužené. Do výuky bylo zahrnuto 5 základních standardních tanců, tedy waltz, tango, valčík, slow fox a quickstep. Naučili jsme se 2 latinskoamerické tance, jive a čaču. Naučili jsme se 2 country tance dokonce, letos jsme stihli. Pochopitelně polku, blues a tyhle všechny věci. Myslím si, že takový ten standard, ale všechno, co jsme chtěli, i při tom velkém počtu jsme zvládli. Tak mi dal určitě zabrat valčík a nejvíc se mi líbil asi jive. Třeba mi nesedla polka, třeba blues, jsem se opravdu líbil moc. Jak už vyplývá ze samotného názvu kurzu, v jeho rámci se účastníci seznámili i se základy společenského chování. Také samozřejmě se učili vázat kravaty, učili se, kdo dřív zdraví, kdo koho zdraví. Učili se, jak se mají také chovat u rautu například, že to všechno bylo nebo je pro ně určitě důležité. Já myslím, že tady v tanečním kurzu se informace, které se dozví, takže určitě zužitkují a že jim budou jenom dobru. A jak se v tanečních líbilo přímo některým kurzistům? Líbilo se mi to moc, očekávání to splnilo na 110%. Páč, jako poznal jsem tady nový lidi a bylo to i fakt bezva. Jo, byla to sranda. Líbilo se mi to moc a asi na to budu v dobrým určitě. Závěrečným plesem tedy skončil taneční kurz, zároveň se jim ale otevřela nová plesová sezóna v našem městě. Ta každoročně zahrnuje společenské události s nejrůznějšími přívlastky. Obdobně to vypadá i pro tentokrát. Kromě tedy maturitních plesů, kterých je tady celá řada, tak je to třeba myslivecký ples, tradiční zahrádkářský ples policie, basketbalistů a celá řada dalších, na které se třeba teď nespomenu, ale myslím si, že jich letos i v příštím roce bude dost.